Poštovský panáček Sisel, to je pro mě. Vánoční pohlednice jenom pro mě. Vánoce jsou čas, kdybyste si měli vzpomenout na svoje blízké. Já jim třeba ráda píšu pohlednice. Komu píšete vy? Tak to já píšu dopisy koníkům. To já píšu teď Roze do Betléma. Adresa je Spasitelů 73 Betlém. Bambusové výhonky! Tak to já, Meda Méďová, píšu hlavně Ježíškovi. Já si pohlednice nejraději vyrábím sama. To si takhle vezmu papír, velký, a roztrhnu ho na půl, aby byl trošičku menší, jo? Takhle ho roztrhnu. Tak já na to dám známku, to se musí, já jsem pošťák, dejte na mě. A já tam napíšu adresu. Babička Anička. Anička. A potom napíšu adresu a píšu. Milá babičko, mám tě moc ráda. Tvoje Pandora. A na druhou stranu patří obrázek, ale ten už si budete muset namalovat sami. Malované Vánoce. Mňau, jsem kočka Lexa a jdu se podívat, kdo mi píše vánoční pohled, tyci. Milá kočko Lexo, ty jsi tak báčná, skvělá, úžasná, nejlepší, nejmodřejší. Tvoje Lexa? Já se mám tak ráda. A co vy? Mňau.